Tady byl obuvník. On měl tady, on spravoval boty. Tady v tom okno, co bydlel, tak on spravoval boty celý ty roky. No a tak toto bylo jako dílna. A jak my jsme se nastěhovali, tak jsme z toho dělali ještě jednu kuchyň. A toto, to taky nebylo ještě postavený. Ten, to pěkný, to bylo hned dveře takhle dovnitř. Jo, tady jsem měla zahradu taky. Tady jsem šla pro vodu. To mi to prostě teďka všecko napadá, jak jsem šla.